majestátní sloni a nepřeberný výčet dalších exotických zvířat v moderních pavilonech a výbězích. To je současnost zoo Ústí nad Labem. Ale jedna z nejpoutavějších zoologických zahrad v České republice má ještě druhou tvář, mističtější, záhadnější. Je to stoletá tvář minulosti, kterou poodhalují pozůstatky tajemných objektů různě rozeseté po areálu. Tohle prolínání moderního a starožitného fascinuje návštěvníky zahrady už po léta. Nás to kouzlo inspirovalo k pátrání po vzrušujících dějinách ústecké zoo. Vytvořili jsme specializovaný tým, spojující znalce historie, zoologie, kinematografie a dalších oborů. Všichni se zároveň zabýváme tvorbou filmových dokumentů. Proto bylo hned jasné, že výstupem naší badatelské činnosti bude film. Na počátku natáčení jsme nashromáždili všechny nám známé a dostupné materiály k historii zoologické zahrady, která začíná už roku 1908, kdy na pusté stráně uprostřed průmyslové metropole založil unikátní přírodní park, zvaný též ptačí Eldorado, ústecký velkoobchodník a průkopník ekologie Heinrich Lumpe. Vedle zažloutlých pohlednic a starých tištěných průvodců se nám podařilo získat také jeden vzácný amatérský filmový záznam z 50. let. Má sotva 2 minuty, ale přesto dokáže zprostředkovat atmosféru své doby mnohem důvěrněji než stohy archiválií a fotoalb. Rozhodli jsme se, že upneme veškeré úsilí, abychom pro náš dokument získali co možná nejvíce podobných filmů. Pokud možno i z éry Heinricha Lumpeho, tedy stop před druhou světovou válkou. Pátrání začínáme v Národním filmovém archivu v Praze. V naší databázi českého dokumentárního filmu do roku 1945 máme zmínky o dvou filmech věnovaných Lumpeho parku. První se jmenuje Lumpeho sady v Ústí nad Labem a vyrobila to firma Wolfram roku 1922. Bylo to 100 metrů dlouhé. A další film se jmenuje Návštěva přírodního parku v Ústí nad Labem. Výrobce je sám Heinrich Lumpe. Film vznikl roku 1935. Jako kameraman je tam uveden Rudolf Janačke a jako autor komentáře, tedy toho textu, Wilhelm Biszan. Bohužel filmové materiály jsou považovány za ztracené. Takže filmy zmizely ve víru dějin. A není se vlastně ani čemu divit. Vždyť mezi tím prošla druhá světová válka, 40 let komunistické diktatury a pak zase divoké počátky obnoveného tržního hospodářství. Určitá naděje přece zůstává. Mezi Ústečany totiž koluje pověst, že pan Lumpe před svou smrtí v roce 1936 zakopal ve svém parku plechovou bednu s neznámým obsahem. Vydáváme se na objevitelskou výpravu po stopách starých filmových cívek. Ještě než přijdou první návštěvníci brzo po ránu, jsme se sešli v zoo s pracovníky zahrady. Požádali jsme je, aby nám pomohli prohledat areál zahrady. Logicky hodláme začít naše hledání ztracených filmů právě tady,
na místě, kde před 100 lety jeden z bláhových idealistů začal zhmotňovat své sny. No, my samozřejmě máme podrobné informace o historii zoologické zahrady. Víme, že v tomto areálu v roce 1908 ústecký podnikatel Heinrich Lumpe založil první ptačí rezervaci ve střední Evropě. Byl to vášnivý ornitolog, takže to bylo jeho velké téma. Ale o tom, že by byl natočen nějaký film, o tom teda jsem v životě neslyšel. To slyším od vás poprvé. Počítali jsme s tím, že film nedostaneme na stříbrném podnosu. Vzali jsme si proto vybavení na průzkum v terénu. Zástupci zoologické zahrady přizvali k pátrání i speciálního průvodce, pamětníka, který ještě jako dítě před válkou zahradu navštěvoval. Vytipováváme místa, kam nasměrovat naši pozornost nejdříve. Vyrážíme do nitra zahrady, na místa, která jsou symbolem počátků ústecké zoo. Naše první kroky vedou do prudkého srázu na vrchol kamenité rokle, kde stojí Heinrichsburg, neboli Jindřichův hrádek. To bylo prý zvlášť zamilované místo zakladatele parku. Toto je trpasličí hrádek, původně Heinrichsburg, nejoblíbenější místo pana doktora Lumpeho. Tady je lavička, na které se dával. Je tady spousta dutin, ve kterých hnízdili ptáci, dvě věžičky, spousta možných ukrytů. Já myslím, že pokud ten film je někde tady v areálu zoologické zahrady, tak je to určitě tady. Bylo by symbolické, kdyby právě tady bylo ukryto Lumpeho ztracené filmové dílo. Možná je to víc přání než reálná možnost, ale pocit setkání s uplynulým časem tu na člověka doléhá opravdu silně. Tady okouzlovali návštěvníky vodní kaskády. Na této lavici sedával zakladatel parku a přikrmoval své síkorky. Tak 70 let může být, když jsme tady chodívali s rodiči a se známými. Prakticky dvakrát určitě do roka jsme tu byli a vždycky byly nějaké novosti, nějaké novinky a tak dále. My jsme zkrátka si vždycky strašně na to těšili. A vyprávěli jsme potom dětem, spolužákům, a ty taky vyprávěli, že tu už byli nebo ještě nebyli, tak kde to je a tak dále. Čili ty vzpomínky jsou prostě ohromné a můžu to říct s klidným takovým vědomím, že těch 70 let uteklo, sedím na lavici pana Lumpeho a moje vzpomínky do doby mého mládí. Vy jste někde byl v kině na tom Lumpeho filmu? Tak já jsem to vlastně slyšel dneska poprvé, že vůbec nějaký takový film existoval. I když je to zcela pravděpodobné. Stavba je nejstarší památkou parku. Pochází z let 1913 až 1914. Nese zakladatelovo křestní jméno. S osobou tohoto světově proslulého ochránce zvířat a lidumila je spojena přímo bytostně. Hrad sám navrhl. Ke stavbě použil netradiční materiál, a to travertin. Nechal si ho dovést z německého Turínska 20 železničních vagónů. Zřícenina kdysi vynikala pohádkovou výzdobou. Další klenot představovala stěna porostlá vodomilnými rostlinami. Ale hrádek nebyl jen dětskou atrakcí. V travertinových stěnách nechal majitel vytvořit 160 dutin pro hnízdění ptáků. A my doufáme, že nějaká z těch dutin posloužila jako bezpečná skrýž. Pátrání v prostorách hrádku nepřineslo úspěch. Jak se díváme tady dolů, do toho údolí, na to samozřejmě mám i ty dětské vzpomínky. Musíme pozornost obrátit jinam. Od pamětníka dostáváme další horký tip. A myslím si, že by to mohlo být tam dole, čili ten průzkum, to hledání, bychom měli zaměřit i na tu grotu, na tu jeskyni. Pouštíme se udaným směrem, abychom našli a prohledali další z památek na doby Lumpe parku. Umělou podzemní jeskyni, zvanou grota. Podle dobových fotografií a starých plánků zahrady se měla nacházet nedaleko Heinrichsburgu. Ze současných zaměstnanců zoo už ale nikdo přesně nevěděl, kde se nalézá vchod. Jeskyně byla zasypána někdy před 40 lety. Prodíráme se zarostlou roklí
a na konci se spod kamenů ukazuje průles. Těžko věřit, ale je to skutečně někdejší umělá jeskyně. V našich pocitech před vstupem do neznámého podzemí jednoznačně převládá zvědavost před obavou z možného rizika. A pojď, Boles. Tady stával svítící hrad a kolem protékaly vodní pramínky. Ty pohádkové výjevy už zůstávají jen v dětských vzpomínkách starších generací a na jediné dochované fotografii. Nacházíme zbytky osvětlení, které podle pamětníků vytvářelo úchvatnou světelnou show. Jejím pozůstatkem jsou i plechové hvězdičky z kdysi svítící hvězdné oblohy, které ještě sem tam visí přilepené na stropě. Zbytky krápníkové výzdoby jsou ale pořád okouzlující. V jedné z dutin nacházíme stočený novinový papír. Je na něm hodně starý článek s fotografií obrovské knihy. Ale tady je Lumpe Park napsáno. Čí to Heinrich Lumpe. Lebenswerk. A co to je? Presse. To je nějaká kronika. Tady to jako píšu. Lumpeho kronika, jo? No, das Lebenswerk eines großes Naturfreundes. Co to je? Jo, to píšu, jako, že to je vlastně ten životopis nebo ta kronika o jeho... V jeho zahradě, to jsou výstřižky. No a kde by taková kronika mohla být? To je z autentických novin, klasických, to je 30, starých. 35. rok je tady napsáno, no. 35. rok. No to je přesně rok, kdy vznikl ten náš film. V 35. roce, tam by mohlo být něco. No a nemohlo by být něco v městském archivu? Zeptáme se, skočíme za to do městského archivu, zeptat se, třeba to tam budou mít tu kroniku. V popisované knize bychom možná mohli najít další stopu k hledanému filmu a posunout naše pátrání správným směrem. Naplnění objevitelským nadšením se vydáváme za kronikou do archivu města Ústí nad Labem. Pojď na světlo. Máme to tady. To je kvalitní a má nejmín 25-30 kilo. Tohle to je pamětní kniha zoologické zahrady, kde jsou novinové výstřižky a různá dokumentace. Zatím v tom nikdo skoro nestudoval. Takže pokud chcete to důkladně prostudovat, budete jako první. My jsme ji dostali asi před 5 nebo 6 lety z Ústeckého muzea, protože tam muzejníci usoudili, že to je spíš archiválie než muzeálie. A od té doby to tady leží prakticky bez povšimnutí. A myslíte, že tam najdeme něco i o tom filmu, co hledáme? Jo, to jsem si všiml, něco, nějaký zprávy tam o tom jsou, ale bohužel film tady v tom dochovaný není. Listujeme obří kronikou a na stránkách před námi prostřednictvím fotografií a článků ožívá historie parku. Dozvídáme se, proč se obchodník Lumpe rozhodl proměnit pustou skalní stráň v celoevropsky proslulý ochranářský a naučný park. Miloval totiž ptactvo a chtěl pro něho v rušné průmyslové metropoli vytvořit pravé ptačí Eldorádo. Usiloval zejména o přízeň dětí, kterým hodlal vštěpovat svou lásku k ptactvu. Proto nechal vystavět hrad a umělou jeskyni. A k tomu ještě další pohádkové scenérie, po nichž už nezbyla ani stopa.
Dospělé Lumpe zase lákal na geologické kuriozity, které svážel z celé země. Například koupil unikátní kamenný dub ze Stadic, prapodivně tvarované čedičové kameny vylovené ze dna Labe, či celý skamenělý les vykopaný v uhelných dolech u Trutnova. Pečlivě studujeme kroniku Lumpe parku a doufáme, že narazíme na nějakou indicii, která nás dovede blíž k filmu. Dočítáme se o obrovském návštěvnickém úspěchu rezervace, kterou si ročně prohlédlo na 50 000 lidí z různých zemí Evropy. Heinrich Lumpe šířil mezi hosty osvětu, kterou se jim snažil vštípit nedoceněnou prospěšnost ptactva pro lidstvo. Proslulost jeho parku brzy dosáhla celoevropské úrovně a zakladatel za svou obdivuhodnou činnost získával jedno prestižní vyznamenání za druhým. Dokonce se po něm vědci z Vídeňské univerzity rozhodli pojmenovat nově objevenou rostlinu z Albánie – Carum lumpeanum. Obdivuhodné bylo i jeho sociální cítění. Rozdával nemalé částky na charitu. Právem si vysloužil řadu pamětních desek jako ochránce ptactva i velký lidumil. Jeho spanilá služba lidstvu vyvrcholila v roce 1933, kdy se mu za obrovského úsilí podařilo přesvědčit italského diktátora Mussoliniho, aby se jeho země, neblaze proslulá bezcitným zabíjením tažných ptáků, připojila k celoevropskému zákazu lovu zpěvného ptactva. Průzkum kroniky začíná přinášet výsledky. Nalezáme konečně konkrétní údaje k hledanému filmu. Objevili jsme pozvánku na slavnostní premiéru filmu z 22. ledna 1935. Také se dozvídáme, že byl snímek promítán v kinech po celé republice. Co nás opravdu těší, jsou tři přetištěné fotografie skopírované přímo z filmu. Dokonce nalezáme několik přefocených okének filmového pásu. Takových promítačkou proběhne 24 za sekundu. No, aspoň malý závdavek. Rok po premiéře svého filmu Heinrich Lumpe umírá. Zemřel při procházce lesem v Dubí na Teplicku. V náhlé slabosti padl hlavou do rybníka. Smrt tak oblíbeného člověka vyvolala obrovský zájem médií. Novináři zpočátku spekulovali o sebevraždě či dokonce vraždě. Nekrology otce evropského ptactva otiskly i světové deníky, včetně New York Herald Tribune. Ze všech nejzasvěcenější vzpomínku publikoval první ředitel právě založené pražské zoologické zahrady a Lumpeho největší přítel, profesor Jiří Janda. Zakladatel ptačí rezervace byl bezdětný, a tak park i firmu zdědil jeho synovec Alfred. Pokračovatel Lumpeho díla musel se svou rodinou opustit Ústí v roce 1945 v rámci odsunu německého obyvatelstva. Alfredova dcera Mária bydlí v Leverkusenu, nedaleko Kolína nad Rýnem. Byl jí rok, když prastýc zemřel, a 9, když na dobro opouštěla rodné město a Ústecké ptačí království. Je možné, že i hledaný film se přitom zatoulal do zahraničí. Většinu svého dětství jsem strávila v parku. Můj bratr a já jsme hned po škole často s kupou kamarádů a kamarádek zamířili do parku a s koly nebo tříkolkami, no prostě se vším, co jsme měli. Cesty byly báječně udržované a po našem řádění bylo samozřejmě všechno převrácené vzhůru nohama. Stavěli jsme si v parku bunkry na stromech, krmili jsme ryby v rybníčku. Park skýtal nepřeberné možnosti, jak plnohodnotně prožít volný čas v přírodě. Příslušnost ke klanu Lumpeových paní Fotuhy nezapře. Bydlí na okraji ptačí rezervace a vlastně to místo tak trochu připomíná areál Ústecké zoologické zahrady. Také jde o zelenou oázu uprostřed průmyslového města.
Na dohled od domu leží rybníček s hladinou plnou vodního ptactva a v okolí se rozprostírá les se stromy osazenými ptačími budkami. Prastrýce by jistě těšilo, kdyby viděl, jak se ptáci z celého okolí slétají na terasu domu Marie Fotuhy. Rozmanití opeřenci dobře vědí, že právě tady mají neustále nachystáno něco k snědku. Lumpeho praneteř sedí s manželem v obýváku a spolu pozorují své ptačí hosty u hostiny. Návštěvám s oblibou vyprávějí, jaké má který druh stravovací návyky. My jsme tady ale především kvůli Heinrichu Lumpemu a jeho pozůstalosti. Máme možnost vidět spoustu unikátních materiálů a rovnou k nim slyšet komentář z nejzasvěcenějších. Ja, mein Großonkel Heinrich Lumpe war schon von Kind an naturbegeistert. Můj prastrýc Heinrich Lumpe byl už co by dítě nadšenec pro přírodu. Ptáčky hrozně miloval a jako samouk si osvojil všechny základní znalosti o ptactvu. Stal se pak také mezinárodně celkem uznávaným jako ornitolog, i když nestudoval. Obdržel řadu vyznamenání za svou práci od Univerzity ve Vídni, titul doktor honoris causa v Greifswaldu. A co pro něj znamenalo nejvíc, byl titul otec evropského ptactva, který získal v Římě při Světovém dnu ptactva. Prastrýc byl pro Ústí jednoznačně důležitá a známá osobnost. Ale mnoho Ústečanů tehdy jednoduše nerozumělo, o co usiluje. Připadal jim jako člověk z jiného světa, říkali mu, že je blázen. Blázen, který vydával své vydělané peníze na ochranu přírody, ochranu ptactva, na čistotu vody a podobné věci. Nechápali, proč nežije luxusně, když na to má. On měl ale jiné potřeby. Chtěl, aby všichni pochopili, že je nezbytné o přírodu pečovat a chránit ji. Schon wichtig war, dass wir die Umwelt hegen und pflegen, um sie für die Nachwelt zu erhalten. Řeč přijde i na choulostivé téma Lumpeho záhadné smrti. Byla to nehoda nebo sebevražda? Vielleicht noch ein paar Worte zu dem plötzlichen Tod meines Großonkels. Možná pár slov k náhlé smrti mého prastrýce. To bylo v únoru. Tehdejší zima byla hodně bohatá na sníh a led. S naprostou jistotou můžu říct, že šlo o nehodu na malém velmi vratkém mostku, který jsem sama jako dítě viděla. Z toho mostku spadl a upadl do rybníka. Voda byla sotva metr hluboká. Člověk se nemůže úmyslně utopit v metrové hloubce. Navíc můj strýc, který byl sportovní typ, neustále dělal něco pro svoji fyzičku. Měl už tenkrát vlastní fitness. Je nepředstavitelné, že by se chtěl utopit. Měl ještě hodně plánů, chtěl i na dalších místech zřídit parky a podobně. To všechno vím od vlastního bratra, se kterým měl velmi úzký vztah a od svých rodičů. Všichni považovali za nemožné, že by se chtěl zabít. Neměl proto žádný důvod. Byl to vitální muž, plný elánu a energie a sebevražda k jeho charakteru vůbec nepasovala. Když paní Fotuhy prochází rukama fotografie, zarazí se u obrázku perníkové chaloupky z pohádkové výzdoby parku a rozpomíná se na poslední dny války. Přímo sem se uchýlila její rodina v obavách z bojů ve městě. Přestože životní dílo Heinricha Lumpeho bylo všeobecně ctěno, po osvobození musel jeho synovec i s rodinou do odsunu. Fotky a staré prospekty, které tu leží, to jsou všechny naše vzpomínky,
Jediné, které jsme na Ústí vzali po válce sebou. Všechno mám z pozůstalosti otce, který park velmi miloval. Jemu opravdu záleželo, aby park pokračoval v duchu ideálu strýce. Ve sklepě prodejny železářství jsme se jako děti hrozně rádi přehrabávali ve věcech našeho prastříce, které už nikdo nepoužíval a nikdo vlastně nevěděl, co je v tom sklepě všechno uloženo. Vášnivě jsme to prohrabávali a objevovali báječné věci. Vím, že existoval nějaký starý film o parku, ale při našich hrách jsme v tomto sklepě žádný nenašli. Také vím, že ani můj otec tento film neměl. Kam zmizel? Zda zůstal v tom sklepě? Nebo třeba leží ve vile v parku? To bohužel nevím. Lumpeho železářství už dávno nestojí, ale vila stále existuje. Slouží prakticky nepřetržitě jako správní budova zoo. Třeba se skutečně někde uvnitř povaluje zapomenutý svitek starého filmu. Chceme prohlédnout všechna temná zákoutí, kde se už léta s ničím nehýbalo. První přicházejí na řadu sklepy. Vypadají, že jsou často užívané, i když některé vybavení určitě ještě pamatuje staré doby. Že by třeba zamčená skříň chránila vytoužený poklad? Ve sklepě jsme nenarazili na nic podstatného. Možná, že spíš půda by mohla něco zapomenutého skrývat. Zaměstnanci zoo sem běžně nechodí, jen když chtějí odložit něco, co nepotřebují, a je jim to líto rovnou vyhodit. Podkroví pokryté letětým prachem a hustou sítí pavučin vypadá opravdu pohádkově. Jsou tu evidentně místa netknutá desetiletí, plná roztodivného harampádí. Při hledání nám do oka padla skříň s roletou, která vypadá archaicky, jako by pocházela přímo z Lumpeho kanceláře. Vypadá to, že jsme konečně u vytouženého cíle. V filmovém pásu se ukazují černobílá okénka a na nich lidské postavy. Vše je ale strašně malé, než abychom se hned na místě odvážili říct, že skutečně máme Lumpeho film. V napětí odnášíme 5 nalezených filmových cívek do studia. Potom, co filmy otřeme od prachu a slepíme trhliny, netrpělivě jeden po druhém přehráváme. Na příruční prohlížečce se ukazuje nejasný obrázek vzhůru nohama a my luštíme, co představuje. Postupně odhalujeme, že cívky ukrývají 7 starých krátkých filmů o zoologické zahradě. Bohužel ani jeden nezachycuje doby Heinricha Lumpeho. Jsme sice zklamáni, ale jen částečně. Cívky totiž obsahují unikátní záběry, mapující vývoj zoologické zahrady od 50. do 80. let. Pro poválečnou historii máme nyní nečekaně skvostné ilustrace. Zrod zoologické zahrady v někdejším Lumpeparku datuje Kronika města na rok 1949.
Zpočátku šlo stále ale spíše o skromný zookoutek s divokými prasaty, čápy a daňky, kam se ze setrvačnosti ještě slétali ptáci z celého okolí zvyklí na péči svého patrona Lumpeho. Já jsem se v zoologické zahradě ocitla spolu s mým tatínkem, který tam v 55. roce nastoupil jako ředitel. Byla to jeho velká touha věnovat se zvířatům jakýmkoliv, ale těmto cizokrajným obzvláště. No a díky tomu jsem v zoologické prožila svoje útlé dětství a mládí a zažila jsem tam spoustu hezkých věcí a pamatuju si celý ten areál ve své původní, téměř původní podobě, ještě teda po Lumpe parku. A dokonce si i pamatuju na pana Bauera, my jsme mu říkali dědo, to byl pán, který ještě pracoval u pana Lumpeho a pamatoval ho a celý ten park měl jaksi ve své péči, ve své starosti, já nevím, jestli tam pracoval jako údržbář, jako zahradník, ale vím, že teda pro tatínka to byla docela důležitá osoba, protože ho teda s celým tím areálem seznámil jako velice dobře. A jakou jste měli v tehdy takovou největší atrakci, takový tahák návštěvnický? To byly medvědi a medvíďata. Tam byl po celou tu dobu, ale i potom, co tatínek už odešel, velice úspěšný chov medvědů hnědých. Každým rokem tam se narodili 3 medvíďata. Oni se rodili vždycky tak kolem nového roku a po těch 3 měsících se odebírali a jednak sloužili jako výměnný materiál zase za jiný zvířata do jiných zoologických zahrad a pak taky oni měli zájem hodně cirkusy, protože pro ně to bylo zajímavé zvíře jako mládě, které si teda mohli vychovat ke své činnosti. Když odešli ošetřovatelé, já nevím, ve 4-5 hodin domů, tak se medvíděta nastěhovali k nám domů a my jsme o ně pečovali celou noc a ráno se zase odnesli teda do zoologické zahrady a zase teda o ně pečovali ošetřovatelé. No a protože teda byli ochočený a byli to takový opravdu medvídkové, kteří se i pouštěli mezi návštěvníky a mohli si je každý jako pohladit, tak to bylo jako docela tahák teda pro tu širokou veřejnost. Dokonce si pamatuju, když tam přišli první lvy, tak ta samice se jmenovala Šárka, samec se jmenoval Hasan, byly to mláďata 8měsíční a pamatuju si, že mě tatínek do té klece tenkrát vzal a že jsem si je mohla pohladit, že můžu říct, že jsem byla ve lví kleci. Dcera jednoho z prvních ředitelů zoo se tedy v zahradě ještě setkávala se zaměstnanci původního parku. Nedá nám to nezeptat se, zda od nich něco neslyšela o Lumpeho filmu nebo jiných památkách předválečné éry. Pamatuju si, že pan Bauer měl veškerou dokumentaci, nákresy, výkresy, co se týče veškerého technického zázemí v zoologické zahradě, tak to tatínkovi předal, to byla pro něj docela důležitá, tahle dokumentace. A pak zase teda vím, že to šlo dál, když nastupoval doktor Sedlář, takže otec to teda jako předával opět doktoru Sedlářovi, takže to byla docela zajímavá záležitost teda dívat se do těch starých map, nákresů, výkresů toho původního parku nebo ty původní ptačí rezervace. A mezi těmi tedy starými materiály žádný filmový materiál nebyl teda? No, to nevím, nepamatuju. Nepamatuju. Na to jsem zase byla příliš malá, abych to takhle do detailu znala a viděla. Budoucnost areálu v té době byla ještě stále nejistá. Koncepce kolísala od megalomanských plánů předstižení pražské zoo až po úvahy o zrušení zahrady. Rozhodnutí ponechat Ústí zoologickou zahradu definitivně padlo až roku 1959. Tehdy přišel do zahrady nový ředitel Dušan Sedlář. Filmy z 60. let už málo ukazují mizející krásu Lumpe parku. Za to dokumentují, jak vyrostly nové výběhy a klece, přibývala zajímavá zvířata. Lumpe park zahajoval svoji definitivní proměnu v moderní zoo. Tehdy také získal své první velké zvířecí hvězdy, šimpanze. Sedlář dostal darem, když přišel do zahrady v 59. prý, to znám z vyprávění, já jsem tam až od 63. Tak dostal darem v Holandsku samičku, šimpanzí. Protože Sedlář miloval šimpanze
a přesvědčil mě, že šelmy, který jsem zase milovala já, nejsou to pravý pro mě, že to budou lidoopy. No, tak nakoupil další ještě šimpanze a měli jsme celkem teda 4. A po čase nakoupil právě toho samce od americký bruslařský společnosti, která s ním dělala všelijaký vystoupení na ledě. On velice dobře bruslil, ale už byl skoro dospělej, už byl jako velký, byl silný. Oni jsou silní od malička, ale už jako nebyl zvladatelný tak dobře. Když ho chytil amok, tak už se jako pral. Nebylo toto ono, takže ho dali do zoologický k nám. No a měli jsme teda 4 kusy. A když už byli se Zuzanou, to byla ta první samice, už byli dost velký, tak jsme je se dvorem královým vyměnili za mladší 4letý samici a samce, Pao a Kogo. Oni chodili v oblečení všichni a boty nosili, protože venku byl štěrk, to nebyly ještě asfalty všude, takže jsme jim dávali i boty, byli šikovní. Já jsem je teda moc ráda neoblíkala, protože je to omezovalo, ale oni to kvůli mě strpěli. A jinak pan ředitel, jak jsem viděla některé fotografie, dokonce se šimpanzi navštěvoval město, je to tak? Ano, když chtěl vyloudit peníze, tak... Jako peníze pro zoologii? Mezi nalezenými filmy jsme objevili také unikátní reklamní shot se šimpanzi, natočený tehdy se začínající herečkou Pavlínou Filipovskou ve správní budově Ústecké zoo. Zda šlo pouze o vtip, či měl-li snímek skutečně propagovat výrobky servírované lidoopům, není z filmového děje zřejmé a paní Beránková si to nepamatuje. Dva byli Kogo a Pavlína, Pao. Jsme jí neříkali Pavlína, to jenom kvůli. Tenkrát si to přál ředitel kvůli paní Filipovský, ale jinak se jmenovala Pao. Zahrada zažívala prudký rozvoj. Vzniklo první exotárium, a to přímo v někdejší Lumpeho vile, kde tehdy vedle kanceláří sídlili hadi, šimpanzi a další zvířata. Po areálu rostly nové kletce, voliéry a výběhy, které měly na svou dobu moderní parametry. Vznikl i bazén pro aligátory, používaný až do roku 2008. Chloubu Ústeckých představovalo zázemí pro medvědy, kde mohli návštěvníci vidět tyto obávané šelmy bez mříží. V 660. se začaly rozebírat tyhle kovové klece, začal se hloubit příkop a dělal se veliký medvědinec v příkopu, který teda jsme taky měli jako skoro první tady v Čechách a na Slovensku. A koupili jsme himalajský. Takový černý s bílým Bčkem pod krkem. 4 medvědy. A ty bydleli v tom novém výběhu. Mezi chovatelskými úspěchy dominovalo obdivuhodných 18 uměle vylíhnutých a odchovaných nandu pampových. Zaměstnanci Ústecké zoo byli také náležitě pyšní na historicky první odchov dvojčat Levharta Skvrnitého.
V pozadí modernizující se zahrady dožívaly koncem 60. let památky na Lumpeho éru. Mařenku a Jeníčka s vodotryskem vystřídala na rybníčku socha ženského aktu. Bylo to poslední období se zbytky původních skvostných parkových úprav. Také jeskyňka, hrádek či krakonoš ještě těšili návštěvníky a zároveň se tehdy stali cílem hledačů domnělého Lumpeho pokladu. Jsme ještě zaslechli, že zahradu kolovala taková pověst, že pan Lumpe měl v zahradě cosi zakopat někdy před válkou. A prý hledači pokladů převrátili zoologickou zahradu vzhůru nohama už v tom období. Jak to bylo? Jak si to pamatujete vy, tuhletu fámu? Tohle posedlo sedláře tenkrát a dokonce angažoval mýho muže a hledali, tvrdili, že jsou všelijaký schránky s plánama a možná, že i s pokladem pod jeskyňkou a kdo ví, kde všude. A dokonce i v soše toho velikého trpaslíka, toho krakonoše, rozbili mu hruď, ale nenašli nic. Ale když se předělával potom jeden výběh, kopali se základy na domeček, tak se našla ve stráni taková malá jakoby pokladnička, truhlička, a tam byly nějaký papíry, ale bylo to už promočený, nečitelný, takže bohužel nic toho nebylo. A byly tam jenom papíry, třeba filmy, žádný v té krabici? Ne, nic takového. Pak se ale ukázalo, že paní Beránková ví o starém Lumpeho filmu víc, než jsme vůbec doufali. Vzpomněla si, že film vlastně viděla přímo v zoo ještě v 60. letech. Pamatujete si, co tak ten film jako ukazoval, ten Lumpeho film? Byl tam na mnoha místech pan Lumpe sám, protože miloval ptáky. Měl takový obrovský klobouk, na tom nasypaný zrní a krmil ptáky. Zřejmě se tomu věnoval tak, že zůstal tak dlouho v klidu, že ty ptáci skutečně k němu chodili sedat na ten klobouk. Ještě tam nebyly normální zvířata jako v zoologické zahradě. Byl to jenom ptačí ráj. Film pak zase zmizel. Přišel totiž další dějinný zvrat. Srpen 1968. Ředitel Sedlář utekl do západního Německa a roku 1972 na jeho místo nastoupil Bořek Voráč. Původně zvažoval, jestli má vůbec smysl zahradu v hranicích Lumpe parku dál rozvíjet a zda nebude lepší ji založit jinde v přístupnějším terénu. Ten Lumpe park, který čítal zhruba asi 6 hektarů, v podstatě na tu zahradu byl velice malý. Byl tady takový určitý boj o tom, kde tu zahradu umístit, zda ano, zda ne. Potom se teda rozhodlo, že ta zahrada bude. Přidalo se k té zahradě postupně zhruba asi 20 hektarů, takže ta zahrada v té době potom se navýšila těch 26 asi hektarů pozemku. Když se to tady v tom 72. 73. dávalo dohromady, tak tady bylo asi 18 zaměstnanců a nepatrný stav zvířat. Rozšíření zahrady v 70. letech představovalo dramatický zlom. Přineslo sebou zásadní modernizace. Staré kletce a výběhy se stávaly minulostí. Vznikl i první skutečně moderní pavilon, exotárium s velkými prosklenými plochami terárií, akvárií a expozic pro malé savce. Ovšem, čilá budovatelská aktivita v zoo přinášela i definitivní zánik většiny Lumpeho památek. Například zbytky skamenělého Krakonošova lesa se ztrácejí zarostlé ve výběhu pštrosů Emu. Po Krakonošovi už není ani památky. A jak ukazují vystřižené záběry z zpravodajství Československé televize, nalezené také na půdě vily, hledala se pro kdysi pohádkový areál docela nová idea. Celý to území, v podstatě já už jsem v tom roce 72 tady vlastně objevil, nebo
byl v takovém stavu, kdy to bylo, hrádek byl silně zarostlej černou bezinkou, všema možnýma keřema, tady byl co byl poničený, chyběly mu ruce, měl kus hlavy pryč a bylo to takový celý neutěšený. Hledala se nějaká cesta, co vlastně s tímto územím, protože to území je velice jako strmé, je to vlastně údolíčko, takže se v podstatě přišlo na to, že by se to zkombinovalo v takovou naučnou stezku prahistorických zvířat, takže se prostě přistoupilo na to, že by se v podstatě to údolí vybavilo různýma prahistorickýma zvířecama. To se celkem ujalo a poměrně to bylo dost navštěvovaný. Poslední z objevených filmů dokládá, jak exotické výpravy podnikali v 70. a 80. letech pracovníci ústecké zoo, aby získali atraktivní zvířata do svého chovu a pro své návštěvníky. Ze vzdálených zemí přivezli na sever Čech papoušky, opice, hady. Vrcholem byla cesta do Vietnamu pro sluně jménem Kala v roce 1984. Tehdy se pořád hledala nějaká akce s tím Vietnamem, aby se nějak v podstatě dostali peníze zpátky. Ty, které se tam nacpali v rámci různě výpomoci. A tak my jsme našli toho slona dole v tehdy v Hočiminovém městě. Jsme se domluvili s tamnější zoologickou zahradou, takže jsme vlastně vyměnili prvního slona za výtřasky a ještě jsme tam dohodli další, ještě jsem chodili gibóni, medvědi, jsem malický, jsem chodili po tam tať plnou opic, jsem ještě přišel různých nějakých makaky. A největší akce byla jako ten slon v tom 84. roce, kdy nám zase vyšli vstříc areolinky s tím, že to vlastně byla první přeprava slona. Musel mít 95 cm v kohoutku, jinak jsme dostali do letadla. Objevený filmový poklad jsme vyčerpali. Naštěstí zjišťujeme, že se dochovaly ještě jiné polozapomenuté záběry k dějinám zoo, a to na videokazetách. Už od polovičky 80. let vlastnila zahrada tehdy převratnou novinku filmařského světa – videokameru. Vzniklo dokonce několik komponovaných videozoo magazinů. Díky tomu můžeme v dokumentu plynule pokračovat. O komentář ke starým videofilmům jsme požádali dlouholetého veterináře a autora několika knížek o zážitcích ze své osudové zoo, kam nastoupil roku 1976. Už tenkrát se tomu hrdě říkala zoologická zahrada, ale nebyla to zoologická zahrada, byl to víceméně provinční takový zvěřinec. A v podstatě jediný zvířata, který tam stály za zmínku, byla stádečko zeber Hartmanové, který byly z Wagnerovýho transportu do Evropy. V chovu zeber Hartmanových se dostala ústecká zoo na mezinárodní špici a veterinář Petr Skalka byl jako uznávaný odborník pověřen vedením celosvětové plemenné knihy pro tento ohrožený druh. Na přelomu 70. a 80. let panovala doba nekompromisní modernizace, jejímž symbolem se stal pavilon Šalem z roku 1980. Vynikal převratnou novinkou. Místo mříží dělila prostor mezi člověkem a šelmou tabule pancéřového skla. Myslelo se i na zázemí pro návštěvníky. Roku 1984 zahrada otevřela restauraci Koliba s unikátním minigolfem od akademického výtvarníka Vidry. V okolí chátrajícího Lumpeho hrádku vyrostl dětský koutek s oblíbenými prolezačkami v podobě rozličných plastových zvířat a s krkolomnými skluzavkami. Zoologická zahrada lákala návštěvníky do svých prostor i v zimních měsících vtipným propagačním šotem. Dobové videozáznamy ale především dokladují obrovský nárůst počtu a rozmanitosti chovaných druhů. Odehrával se v takovém měřítku, jaký nezažila ústecká zahrada nikdy předtím ani potom.
Ústečané se mohli těšit z tak atraktivních novinek, jakými byly malejští medvědi, gibboni anebo žirafy. Opravdu nepřehlédnutelným byl pak příchod nosorožců tuponosých. Tato majestátní a v přírodě ohrožená zvířata se dokonce podařilo v zoo opakovaně rozmnožit poprvé roku 1987. Ten úplně první odchov, ke kterému došlo, byl svým způsobem výjimečný, protože my jsme nikdo nevěděl, že vlastně ta nosorožčí samička je březí, ta sešená. A jistý podezření tam bylo, ale prostě na nosorožci to vidět není. Nosorožec jaksi nenabide žádný větší objem březostí. Takže jsme okolo ní chodili a jednou jsme s Pepíkem Veselským šli potom po té horní části zahrady, což je naležela ve výběhu a za ní byl velikánský bílej balón. A to pochopitelně bylo na první pohled poznatelné, že jsou to plodové obaly a že ona začíná rodit. Byl to kluk, byl velmi a velmi rozmazlený, protože každý, kdo přišel do zahrady, tak ho chtěl jednak vidět, když ho viděl, tak ho chtěl podrbat. Tohleto mládě si na to zvyklo, že bylo od každého drbaný, takže když potom někdo jaksi se nezhostil tohoto svého úkolu, tak to mládě se rozeběhlo a nabralo. Za pár let mládě vyrostlo a mělo se vydat na cestu do jiné zoologické zahrady. Ale přestěhovat nosorožce není žádná legrace. Jednak je k tomu pochopitelně potřeba jeřáb, protože ty naše mláďata odstavený vážily okolo 1000 kg. A co je zajímavé, nejenom se to týká nosorožců, ale vlastně všech takovýchhle těch rozměrných zvířat, na to, že oni vlastně nemají přirozený nepřátele a měli by se pohybovat v přírodě suverénně, tak oni jsou takový nedůvěří. Dostat nosorožce do bedny proti jeho vůli znamená práci na několik hodin. V roce 1988 dosáhla zahrada historického rekordu návštěvnosti 178 143 návštěvníků. Rok na to hvězdné období pokračovalo. Zasloužila se o to událost, která má v dějinách zahrady mimořádné místo. Ústecká zoo se díky svému fotogenickému areálu stala hlavním dějištěm natáčení oblíbeného filmu Dva lidi v zoo známé režisérky Marie Poledňákové. Pohled do zákulisí práce filmového štábu zaznamenávala v létě 1989 kamera pracovníků tehdejšího kulturně výchovného oddělení zahrady. Filmaři si nechali do Ústí přivést i zvířecí filmové hvězdy, dvojici mláďat orangutanů bornejských, Ňuňáka a Ňuninku. Jejich příchod byl velmi podezřelý. Když jsme orangutany viděli, tak byli v hrozně zběrovaném stavu, to znamená, že neměli téměř žádnou srst, byli hubený a plus ještě napomohlo všechno k tomu, aby jsme to nahlásili jak státní, tak mezinárodní ochraně přírody, že orangutani vlastně byli skovaní v bedničce, kde byly založeny jakýmisi knížkama a potom ještě nějakýma holoubkama. Orangutany jsme museli karanténovat tady v zahradě, bylo to pod přísným dozorem jak našeho veterináře, tak i humánních lékařů. Orangutani z kraje byli velice bázliví, pozvlášť samice, které to vydrželo a téměř nepřijímali potravu. Samice se potom naučila přijímat potravu pouze, když jsme jí to dávali z ruky do pusy, anebo z pusy do pusy. Ňuninka nebyla ani po měsíci úpěnlivé péče ústeckých ošetřovatelů schopná se natáčení účastnit, a tak se hvězdou stal jen Ňuňák. Vystupoval v roli nezbedného opičáka Amose. Orangutan si zahrál po boku takových hereckých osobností, jako byla Helena Růžičková, Zdeněk Srstka, Ladislav Mrkvička nebo Petr Kostka. Drobné role dostali i zaměstnanci ústecké zoo, včetně Pepína Veselského. Zoo žila natáčením několik měsíců a děly se tam neuvěřitelné věci. Po zahradě volně pobíhala všemožná zvířata, včetně rozzuřeného gorilího samce. Naštěstí jen v podobě dokonale namaskovaného herce. Ve scénáři nechyběl ani akční příjezd hlídky veřejné bezpečnosti.
Zatímco tohle pozdvižení bylo jenom jako, v průběhu natáčení se ukázalo, že se režisérka Poledňáková stala nechtěným aktérem skutečného zločinu. Dovezená orangutáni mláďata totiž pocházela od pašeráků ohrožených zvířat, kteří je ulovili v pralesích na ostrově Borneo a bylo jasné, že jejich matky kvůli tomu museli zemřít. Nakonec úřady rozhodly orangutány zabavit a ponechat v ústecké zoo. Z neduživých batolat v následujících letech vyrostly mohutní lidoopy, kteří roku 2007 splodili už třetí mládě. Sotva padla poslední klapka filmu Dva lidi v zoo, převrátila poměry v Československu na ruby sametová revoluce. Pro Ústeckou zahradu to znamenalo konečně možnost navázat úzké kontakty s kolegy ze západu a přinášet návštěvníkům nová atraktivní zvířata a poslední trendy v prezentaci chovů. To znamená, že se k nám do zoo dostali i zvířata, o kterých jsme si nikdy nemysleli, že bychom je tady mohli chovat. Jako třeba pandy červené, nebo anoani jižní. Dostali se sem i lachtani. To byl tenkrát velmi úspěšný vlastně tah, takový komerční, protože v souvislosti právě s revolucí nastal velký pokles návštěvnosti. Lidé v té době měli docela jiné starosti a docela jiné zájmy a otvírali se jim právě i jiné možnosti. My jsme se snažili nějak sem ty návštěvníky přilákat a vymysleli jsme si vlastně jako jedna z prvních zoologických zahrad v republice takzvané předváděcí akce se zvířaty. Už zmiňovaní lachtani teda nám tomu velice napomohli, protože přišla dvě mladá zvířata, samec Hombre a samička Džininka, a ošetřovatelé si různě scháněli videa anebo se i jeli podívat právě do některých zahraničních zoologických zahrad a zkoušeli s těmi mladými zvířaty různé cviky, které později teda vyústily opravdu v pravidelnou předváděcí akci, která až do dnešního dne můžu říct, že je jedna z nejoblíbenějších u nás v zoologické zahradě. Mezi novými atrakcemi si vedle lachtanů získali přední místo procházky slonů. Obyvatelé města mohli potkávat tyto obry zvířecí říše přímo na ulicích. Slonice dovezená v 80. letech z Vietnamu se v roce 2002 také stala hlavní hvězdou zoo. Měla porodit první české slůně a tak strhávala pozornost kamer. Inseminace naší slonice Dilly byla poměrně dramatická a náročná, protože se inseminovalo na začátku září v roce 2002. To znamená, byly povodně a bylo velice těžké vlastně jako převést velice rychle to sperma z ruzině. My jsme získali sperma od anglického samce Emmeta ze zoo Whipsnade, takže jednak ten letecký převoz do ruzině a potom i dopravení sem do ústecké zoo muselo být velice rychlé. Mám pocit, že tenkrát auto s policejním doprovodem to zvládlo za rekordních 35 minut. A potom tedy už nebránilo nic tomu, aby se Dilly inseminovala. Ten zákrok se povedl hned na poprvé a my jsme téměř 2 roky tedy čekali na slůně, které se bohužel na začátku července roku 2004 narodilo mrtvé. Složitě pozbírané filmové záběry nás přenesly celým stoletím od romantického lumpeparku po moderní zoo 21. století. Snažíme se zachytit naší kamerou současnost s jejími přirozenými a přitom poutavými výběhy, nově postavenými nebo zrekonstruovanými pavilony, které umožňují návštěvníkům pozorovat zvířata tak bezprostředně, jak nebylo před pár lety ještě ani představitelné. Mimo děk přitom zaznamenáváme dobovou atmosféru, styl oblékání a účesu návštěvníků, aktuální trendy v architektuře a umění. Možná jednou v budoucnu pomůžeme snaze těch, kteří budou chtít dalším filmem zdokumentovat právě načaté 2. století ústecké zoologické zahrady. Snad následovníci budou mít větší štěstí než my a náš snímek se nezašantročí ve víru dějin tak dokonale,
jako ten marně hledaný Lumpeho film. Právě uzavíráme poslední natáčecí den, když se ozývá telefon. To volá historik Národního filmového archivu slibnou zprávu, že objevil něco, co nás bude určitě zajímat. Přece jenom něco tady mám. Našel jsem to konkrétně v Národním archivu. Tohle to je kopie. Jmenuje to, je to titulková listina k filmu Návštěva přírodního parku v Ústí nad Labem. On totiž každý film se musel předkládat ke schválení takzvanému cenzurnímu sboru kinematografickému. No a oni potom jaksi usuzovali, jestli jeho se může jaksi připustit k publiku, nebo jestli jsou tam třeba nutné jakési zásahy obsahové a tak. Tenhle ten film byl schválen 2. června 1935, dokonce byl uznán za kulturně výchovný, to znamená, že byl osvobozen od poplatků. No. Takže díky tomu máme třeba dochovány veškeré titulky k tomuhle filmu, například tady třeba. Holá skaliska a pustina za starou cihelnou byly tam, kde se dnes nalézá Lumpeho sad. Tisíce navštíví každoročně Lumpeho sad. Všude jsou místečka k hnízdění. Květy a zase květy. Velká návštěva u rybníka. Lesní partie obkličují tajemný Heinrichsburg, neboli Heinrichův hrad. A co bych ještě... Oko zazáří při pohledu na tento rajský sad. Aspoň něco.